Návleky na prsty, se kterými sám hraju a další příslušenství pro mobilní zařízení najdeš na mém e-shopu touchgear.cz Pokud mě navíc tady na kanále podporeš formou členství, můžeš využít speciální slevu. touchgear.cz První český e-shop specializovaný na příslušenství pro mobilní hráče. Ahoj, já jsem Ksero, vítám vás u dalšího videa a v tomto videu Uh, nebo jinak, tohleto video bude druhý pohled na uh, předělanou 263 strojku uh, Stalinův sandál, který v peče 8.2 uh, dostal v podstatě rework, který naprosto změnil gameplay a playstyle tohoto tanku. A uh, CC před týdnem uh, jste už mohli vidět uh, jedno videjko s 2-Strojkou. Uh, nicméně se pár dní na to povedla ještě jedna bitva s 263 strojkou která. Demonstruje sílu tady toho tanku snad ještě líp než to video předtím. A myslím si, že tady v tom videu vám budu líp schopný vysvětlit uh, ty změny na tom gameplay a uh, v podstatě řekněme, že ta, ta jako ta ta bitva uh, bude líp demonstrovat ty silné stránky nebo ty, ty bufflé uh, stránky tohoto toho tanku. Uh, začínáme v garáži, protože vám uh, se s váma chci takhle narychlo pobavit. Ještě o vybavení na tenhle ten stroj. Uh, co se týče tady jako zásob, já jsem vozil dvě žrádla, uh, ještě v tom videu což před tím týdnem. Uh, ten stroj mi přijde, že jako hodně hoří do boku. Takže doporučuji dropnout malý žrádlo a hodit tam v sadu. a vozit tady tu univerzálnější kombinaci. Uh, s tím, že vybavení. Tady uh, se to docela hodně liší v tom, že některý lidi, třeba uh, Gross, tak vozí ten kompresor. Uh, nevím, proč to přejmenovali, to přeplňování na kompresor, ang anglicky Supercharge. Uh, což uh, v praxi to dělá to, že máte rychlejší náboje o 30% a ztrácíte mín pene o polovinu. Uh, protože. APčka a AP a APC harmonici ztrácí se vzdáleností průbojnost. Každopádně ono to funguje tak, že jakoby líp trefujete snapshoty. Já nevím, jak bych vám to vysvětlil, ale prostě když náboj nebo když vystřelíte, tak vám to vypočítá pomocí RNG vlastně kam v tom kruhu trefíte ten náboj. A díky tomu, že se zrychlí ten náboj, tak podle jako té teorie, která jako nejspíš jako fakt je i praxe, pokud máte přeplňování, tak po tom výstřelu, jako, tím, že ten náboj letí rychlejc, tak se nestihne tolik jako odchýlit od toho místa, kam míříte, jestli mi rozumíte. Takže v praxi to pomáhá se snapshotama. Problém je, že vaše strojka dostala opravdu velikánský nerv uh, disperze. Uh, když, se otočíte, když se otočíte celou korbou, tak se vám strašně rozměří dělo. Uh, což je docela problém, protože vaše strojka má malý odměr děla do stran, takže velmi často uh, musíte hýbat celým podvozkem a strašně se vám rozměří kruh. A ještě nerf lame time, to znamená, že ten kruh se vám pak strašně dlouho zmenšuje. Uh, to znamená, že uh, právě jako, je tady možnost vozit uh, přeplňování na snapshoty. Každopádně mě se opravdu osvědčilo uh, vozit vylepšený pohon, uh, protože mě ten aim time šíleně vytáčí. Pokud vám nevadí tanky, co dlouho zaměřujou, klidně se vám to přeplňování dejte, ale tohle to je opravdu pain a já vozím tohle kombo plus jsem ještě vyměnil akcelerátor motoru za vylepšení řízení že se pak otáčíte 50 stupňů za sekundu takhle rychle se otáčí ku příkladu prostě desítkový metka a opravdu pokud jste třeba na nějakém asfaltovém terénu nebo prostě na, ně, na nějakém terénu, který není úplně bahno nebo písek což je velký postih k odporu k odporu vůči terénu tak si vás neutočí reálně v podstatě žádný metko což je naprosto šílen protože tenhle ten stroj je naprosto geniální counter uh, medek. Protože medka nemají často jako tak velkou pene, aby vás probili. Potom revorku jdete v podstatě ze předu probít jenom do vany. Uh, mantlet je víceméně neprobitelný. Uh, ta superstruktura víceméně taky uh, v vrchním plátu se ani nebavíme. Uh, ještě ten tank dostal buffy tady na boku, uh, trošku armoru, to znamená, že když vyglujete uh, Samozřejmě, strategie s tímhle strojem. Jedete, vyglujete ze strany na stranu, tím pádem uh, se často stane, že vám nepřítel míří právě na vanu. Vy, jak se pohnete von v té mém vystřelí, tak vám třeba trefí pás, nebo se to sveze potom s lepšeným pancíři tady na boku. No prostě uh, v této bitvě, kterou si ukážeme, bude krásně demonstrováno to, jak ten stroj hrát. Uh, dřív, Dřív byl taky považovaný za víceméně útočný rašovací tank, za TD, který je fajn hrát vepředu, ale zároveň měl strašně spolehlivé dílo, který z něj dělalo i skvělýho snipera. Což se po tomhle peči už jako rozhodně říct nedá, ale jste o to lepší frontline, útočná hevina. A týhle týbě to je bude krásně ukázáno. Co se například stane s takovou E-stovkou, když na ní najedete? A, no, uvidíte sami. Máme tady teda uh, Middleburg s tím, že já jsem se rozhodl je do města, Toto tohle je jeden z mála tanků, uh, kde je fakt asi lepší je do města, pokud vám nejede celý tým nahoru. Je to z jednoduchého důvodu, máte jenom 4 stupně deprese, což je samozřejmě jako velký problém u tohoto tanku a celý, vlastně celý vršek tý mapy je kopcovitej, to znamená, že uh, je tam velmi těžký pro vás si najít nějakou, nějakou pozici uh, na rány což tady v tom městě neplatí, tady spoza toho růžku hraju tu E100, tím, že tenhle ten stroj má 3800 dpm, což je fakt jako obrovitánská hodnota, nabíte 7,3 sekundy s alfou 460, tak jste schopni strašně rychle udělovat damage. Tadyhle na tom krosu bohužel dostanu ránu od grilla, který nesvítil, to mě trošku překvapilo, nechtěl jsem tady tu ránu dostat, ale dostal jsem se do tady té velmi agresivní pozice, kdy já jsem najel tomu, tomu Johovi na bok a teďka vygluju. Vidíte, že jsem vygloval ze strany na stranu a ruský puška prostě to dělo někdy... Někdy prostě trefím takovou ránu, jako jsem trefil tu ránu předtím, někdy se stane prostě tohleto, koukejte. Papadáně. Takže papadáně, uh, každopádně nevadí, uh, spojenci mi tady pomohli se sekat toho Joha, který je teďka v podstatě na ránu. Uh, já mu tady dávám ránu, chtěl jsem ho doramovat, ale uh, tu práci za mě udělalo to VKP a tady jsem najel na estovečku. První ranou jí uh, ničím motor, to znamená, že on se teďka nemohl hejbat, chvilku mu trvalo, než se opravil a já díky tomu, že mám prostě obrovský DPMko. Tak ho tady můžu uh, rozebrat na 1 v 1 On mě bohužel probil s docela vysokým rolem 720, uh, což nebylo úplně ready, každopádně, díky tomu, že mám dobrý reload uh, tak stihnu tady tu estovku úplně v pohodě zabít. Musím si dát pozor na toho Grilla, který tam je na mě předmířený. A celkově ta bitva nevypadá vůbec dobře, protože uh, ta veka je víceméně na ránu na dvě. Ta pademka je taky na ránu na dvě, já jsem taky na ránu na dvě, uh, to prase jak by smet a oni mají full HP. 121 bčko full HP, prase, skoro full HP, grilla a ještě má někdy baťáka. takže tato bitva vůbec ale nevypadá dobře. E, tady se nám povedlo dát krásný soustřely do toho prasete, takže z 2000 jsme ho zredukovali na, dva, na, na 600. Bohužel e, nám umřela ta pademka. E, tady jsem bouncenul to 121b, což byla velká smula, ale tady teďka uvidíte sílu toho armoru. První nutí Já už mám skoro nabito, nabijím adrenalin. Bčko na mě jede. Vigluju, vigluju, vigluju. Druhý bounce. Mám brutální DPM, 6 sekund reload, to je 4600 DPM. Další bounce. A ten bat, jelikož jsem teďka už zůstal sám, tak bohužel mi najede na bok. Uh, ovšem, já ještě stihnu opravit a dát ránu tomu Bčku, který se o mě zramuje, tím je zabije, ale zabije i sebe. <laughs> Takže tady taková komická situace. Uh, bitva, která nešla v podstatě vyhrát, protože proti mě bylo ještě třeba 4000 HPček. Každopádně je... Uh, ten ending si myslím, že byl jako velmi zajímavý. A tohle to jako není rozhodně nějak vzácná situace, že... Opravdu takhle v posledních několika desítkách vteřin bitvy jste schopni si nafarmit třeba 2-2,5 tisíce damage, jenom díky tomu, že vás animace ocinkají a celkově ten, fakt ten pancíř toho stroje je naprosto úžasný. E, ten pancíř zkombinovaný s tou pohyblivostí a faktem, že tomuhle tanku ještě vlastně zvedli HP o stovku, což je taky super. Další e, fajn věc, která z toho tanku dělá jako něco víc dopředu, protože prostě vydržíte toho víc. Otázka, jestli je ten trade-off uh, za, trade-off chování toho děla, nebo toho děla jako takového za všechny ty ostatní buffy Worf. Já jsem nad tím dlouho přemýšlel a i přesto, že mě hrozně vadí to, jak se to dělo chová, tak říkám jo, tenhle ten rework byl dobrý, a 263 je o dost zajímavější na hraní než předtím, i když to dělo je opravdu jako někdy strašná bolest. Byla to první třída, byl to High Caliber skoro 7000 damage, tým klasicky zahrál úplnou tušku, a mám v podstatě víc než uh, polovinu damage, co měl celý můj tým dohromady, uh, toliko k efektivitě a celkově toliko k vaše 263. Uh, opravdu tuhle tu linii si doporučuju udělat, pokud přetrpíte v té linii sedmičku a osmičku, což jsou tanky, které mají sice velmi dobrý díla, ale uh, nemají žádnou depresivu, podstatě žádný armor, a celkově jsou v této metě úplně useless. Tak se dostanete na devítku, která má ještě o 500 větší DPM než 263 SU120, 54 je opravdu šílený kladivo, kdy máte dílo z IS8, ale nabíte ani na 6 sekund, což je opravdu brutální, máte brutální kamo bonus a s a tím jste schopni zahrát fakt hrozný mordy a ke 263 asi není potřeba říkat po tomhle videu nic dalšího. Takže toliko teda k týmu Stalinovo sandálu. Já doufám, že jsem vám tady v tomto videu strojku přiblížil ještě trochu víc a že jsem třeba některým z vás, kteří ještě si nebyli jistý, jestli tenhle ten stroj Worf dokázal, že ro rozhodně Worf je, protože je to prostě kladívko. Pokud se vám tady to videjko líbilo, budu moc rád, že hodíte palec hore. Budu rád, když mi do komentářů napíšete, co se vymyslíte o revorku 263, případně jestli jste to dokoukali celý. Pokud jste tu nový na kanále, nezapomeňte odebírat a kliknout na zvoneček, ať vám neuniknou žádný další videa nebo streamy. A nezapomeňte se podívat taky do popisu videa pro Instagram, Discord, Touchgear, godlike.gg, lomeno a tak dále a tak dále. Děkuju moc krát za sledování a vidíme se u nějakého dalšího videa nebo streamu. Zatím se mějte a ahoj.